Zdravím, u tohto videa dnes se podíváme o aktuálních zprávách o koronaviru. Počet provedených testů je 91 247, potvrzených případů je 4228, počet zastavených je 127 a úmrtí je 80. Absolutní počet potvrzených nakažených dle trvalého bydliště. Nejvíc tady má Praha. Jako samozřejmě, protože je to větší město a je to tak. Já vám tady potom ukážu tu mapku, doufejme, že se budu snažit vám ji čitelně dát. Případy nákazy dle pohlaví a věku. Věk tady je 14 věk, u žen je 112 a u mužů 131, 15 až 24, 237 žen a u mužů 224, 25 až 34 je už 326 a u žen a u mužů je 369. 35 let a 44 let. U žen je 394 a 390 je u mužů. 445 až 54 je 447 u žen a u mužů je 387. 55 až 64. Máme u žen, máme tady 264 až a muže máme 292. 65 a plus, to už je víc, 407 nakažených a 380 a 407 je u žen a u mužů je 380. Takže já si myslím, že je tohle vše o aktuálních vlastně o koronavirusu. Docela zajímavá tématika, docela se to teď hodně šíří, takže jsem si řekl, že tady teď tohle to natočím. Takže se mějte, doufám, že jsem vám všechno sdělil, co je tady. Odkaz do popisu bude a hlavně mi hoď odběr nebo like, protože bych byl za to vůbec rád, že mě budeš sledovat, protože je to docela zajímavý a myslím, že by bylo dobrý, kdybys mi dávali odběry nebo lajky. Takže se mějte a zatím ahoj.